Dámy a pánové, hold, jestli si vzpomínáte, tak v minulé epizodě ten konec nebyl zrovna takovej, jaký bych si představoval. Nicméně hra myslela rovnou na naše zdraví a rozhodla za nás, že prostě jsme měli skončit. My si nebudeme v tom případě s hrou hádat a hold se trošku na některou tu část budeme muset podívat znova. Rozhodně víme, že Železný pas jde do útoku a my budeme muset v rychlosti si udělat malou odbočku. Tím, že potřebujeme prodat pár věcí a pak se hned podíváme zase zpátky. Za těma vošouchama. Tak. 600-700, to máme ještě 900 přesně. Jídlo 800, to by mohlo být. Úkoly asi pravděpodobně chtít nebudou, ale přece jenom se zeptáme, kdyby náhodou potřebovali nějaký ty skrepy, že jo. Takže v případě, když nikdo nic nechce, tak to můžeme jednoduše prodat, aspoň si trošku vyděláme, že jo. Protože nějaký válečníky od nich máme, no a oni šli směrem na Altburg. Směr Altburg, tak, oni je pronásledujou. Vypadá to, že jo, fight. Král Theoden. Altburg je pod útokem. Tak Theoden. Král Theoden. 75. Ta patrola mě chytí, že jo? Protože tam má posily, jinak by totálně utekla. No a hold, budeme muset bojovat asi velkou bitvu. Podíváme se na to. To víš. A už chytili prvního. 103. Ty tady budou tupě čumět, že jo? Že se nechají rozmátit, ale my potom musíme chytit tu karavanu s těma zajatcema. Protože oni by mohli bojovat pro mě, že jo. Tak hele. 205 proti 432. No tak kluci, pomůžte mu. Tak nic, škoda, čekal jsem, že trošku oni budou mít navrch. Ten utíká, ten ho chytí, že jo. Oj lala, no tak. Tak, hele. Jo, vy jste na kompani, to teda vidím, pánové. To fakt vidím. Vy jste měli pobít a bylo by poprdeli. Ajajaj. Teď zase přijdeme o jednoho, to víš, oni mu šli pomoct. Pokud se tady neobjeví ty, frajeři, tak to je špatný. Westfold. Kolik jich tam je? 306? Hele, to by bylo dobrý. Mok. Já vím, ale mohli bychom se utočit, ne třeba. Besidík Westfold, no dobrý. Baranor z Gondoru byl zabit v bitvě, no výborně. My jsme první v targetu, to ne. No a oni tady budou čumět, že jo, protože se do toho kombatu nepodívají. 100, hele, 450, to není dobrý. Bohužel tady je problém, že to není třeba jako v Prophecy of Pandor, že jakmile se jedna jednotka setká s druhou, tak všichni se tam prostě jakože půjdou na to podívat. Čili tady to je jasná prohra. To ani nemá smysl bojovat. Oni tam teďka zajdou a dostanou takový klepec. Že to radši ani nechci normálně vidět. 63, 3, no. Theoden taky jakože dostává, ne? A teď už to vypadá lépe pro nás. Teď už tam jsou kompletně všechny jednotky. Takže teď si věříme. Teď do toho jdeme. Jdeme naplno. Tak jo. Pařba začne. Tak v rychlosti ještě nějaký pikemeny uděláme. Fighting Uruguay pikemen, to víš. A ještě my, jasně. Teď už je nás 500. Teď už je to, jak se říká, prostě ta správná férovka. Tak fajn, vošuchové. Pojďte za mnou. Posloucháte mě nebo ne? Ona ta jedna výhoda toho, že člověk má vysoký rank v té dané frakci, že může ovládat ty jednotky. A uvidíme, jestli to je v našem případě. Ne, v našem případě to není. Furt si dělej, co chtějí.
No, nevadí. No, zase. Máme tady 10 lidí. Tohle je 10 lidí? To není jak moc 10 lidí. To se mi jak moc nezdá jako 10 lidí, ale to nevadí. Moji lidi, zkuste jít na pravé křídlo, ať zjistím, kdo je na pravé křídlo. Učišníci jsem. Kavalérie jsem třeba. OK, čili tohle rozhodně nepůjde, stáhneme se kompletně k naší pěchotě, že jo, protože tady jsou ty skřetí, pěkně u rukáje. Pikeman, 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 to víš. A já jedu trošku šikanovat. Jenom malinko. Papa, a já mezi odsaď. Čas teďka podívat se, jaké spojencům. Vychcaně. Královská garda? To víš, že jo. Vypadají moc hezky na to, aby byly obyčejní ošouchové. Smrt všem nepřátelům. Taký frér tady je Lancer, chudák honí toho, vrka. No hele, máme docela výhodu. 8. To bolí, hele, ale frér je zase na jednu stranu. Co házet si díky? Máme malý damage do něj. Tak fajn, jak to vypadá? Všude jsou nějaký jednotky. Všichni se stáhnou sem. Necháme naše kamarády, ať se o to prostě postarají. Zdrav tě. Čtrnáct, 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 kamaráde. Pozdravuji ostatní. Týka. Koníka potřebuji sundat. To je zdra asi, co? Jo, ten na to prdí. Dobře dělá. Pechota, útok. Kam všichni jdou? Páže, nepáže. Jim ještě nepřijela posila. A tamhle už jsou kucí. Kucí ušatý. Oni se trošku teďka přeskupujou, takže pošleme lučišníky. Jo, dobře, já. Dvě líky, co s váma? Haha, dostal z toho. Fuj, tady byl. Co? Blok? Ten frér to vykryl, jo? Tak dobře, on. Dobuj se, já tě pomůžu. No dobře, já jsem zmetek. Jedna rána chybí. Ne, no, je škoda. Rozsekej ho na maděru. Tak se mi to líbí. Lidský maso, okuste jejich chuť.
Já se to nesmí ale přehánět. Musíme vědět, kdy máme dost. No to potom bolí. Pryč. Nějaká ta střela nechtěná. Kde jsou naši lůčešníci? Ow! Dobře, trošku si věříme, ale tak... Ow, ding dong! Dingy dingy! Co teď ty můžete ráda přijít ze všech stran? Ničte koně, koně, koně! Koňáci. Ne! Aj, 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 je to aj. Mizíme v odsaď. No tak koníku. Jo, aha, ty máš šíp v hlavě, no tak to, jo, dobrý, beru. No to docela bolí, když má člověk šíp v hlavě. I toho koníka. No tak, dobře, tak jsme ho navnadili. To byl někdo jiný. Elitní pěšák. Ne, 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 utíkáš. Ježišmena, nepotřebuji se zaseknout, tak zkusíme vymanévrovat, to víš, to. Aj. Tak ty jsi na mě zautočil a zdrháš, frajere. Tak to seš cip. Potřebujeme další meč. Bojíš se? Měl bys nás. Tak, jak to vypadá? Hele, ještě 8 jich je, 170 mrtvej. Jo, to by šlo. To je super výsledek bitvy. Škoda, že tady není ten kill count, tohle by mě docela fakt zajímalo. Vypadá to, že dnes se opět vrátí lidské maso na náš jídelníček. No, nemáme vlastně žádného zajatce. Budeme potřebovat maso. Tak, dopad to schytal. Lučišníci, OK. No tak, to beru. 6 Kingsguard. Takže, 77 vojáků jich uteklo. To je slušný. To je slušný náser. Tak, 16 rank point. Výborně, viděli naše vítězství. Tak, a teď. Jaký základní jednotky? Veterana, Rider, Johan Jut a Footman. Tak, vás sníme s dovolením. Tak, koně. Koně, koně. Rychlost 46, charge 18, tenhle má charge 33. No jasně, no tak. Mordorský kůň, že jo. Zaspamujeme to, 3 místa akorát pro koně. Hele, do železného pasu bychom to mohli dát, dobrý. Tak, a teď byste mohli jít co? No, rozhodně nic. Dobít nebudete. Ha, nemáme lidi. Tak ty to teda. Zapekli frajeří. Tady se vrátí a počkej, jak pa to tady máme? Mauhur. Mauhur. Kde je pan Mauhur? Mauhur z party. East Osgiliath. Tak, výborně, poslední rank. Tak se podostaneme, jdeme se do toho rovnou podívat. Tak, jinak tady není nic, Scout Enemy Town, to je ship, Rescue, Kapitán Santiago, Quest Fail, to nás čili dvakrát Hunt. Tak, koníci, kolik dostaneme? 108, 108, 108, to není moc.
To jste mě nepotěšili a ani já vás nepotěším. Ale já. Speciální item, jo nic, jo. Tak nic, no škoda. Do Dunlandru. Teď by to chtělo trošku vylepšit reputaci s tím Dunlandrem, protože ty mají velice slušnou výbavu. Hlavně meč na high ranku potom. Čili úkoly pro ně. Masku mají taky dobrou. Čili takhle ne, takže hold takhle, Chief Camp. Ty pro mě nemáš nic, Mind Square. To je doháje s takovýmhle blbostma. OK, takže s nima nic nebude, žádná sranda. Vrátíme se zpátky do Gondoru. A mohli bychom... No, jak jsme na tom se silou? Síla. Gondor 1600. Mordor 6800. Ha, takže půjdeme říct Mordoru, aby zabrali když tak... Jo, počkej, kebo, my jsme přišli o Kerr Andros a o Osgiliath. Hele, zrovna se obléhá Kerr Andros. Tak jdeme na Kerr Andros. Tak, 34, to je patrola, to mě nezajímá. Co pa tady je? Grimbold. Tak, zkus mě chytit, když to dokážeš. Westfold je pod útokem. Tak jdeme. A král Théoden opět vyjíždí. Vidíme, že on se někam jde podívat. Hele, Gondor karavana. Máme ji zničit 5. Gondor Watchmen. Tak kluci. Wow, Théoden už má zase plnou armádu. Skirmir, Shorfrovan, Footman, Squire. Žádný profesionální jednotky. Chytněte ho, to je ono, a do něj. 189. Ne! No tak, co děláte? To zase bude bitva a oni nic nedobijou. Ježiši Kriste, Altburg, že jo, no jasně, že jo. No tak, kam padou? Oni jdou absolutně na východ, ne? To víš, a to ode nebude následovat. Oni půjdou na Eastfold. Ale výhoda, že pokud půjdou na Eastfold, tak tam už budou naše jednotky, trošku částečně. Alespoň doufám v to. Karavana z Dol Amrotu. Jo, furt tam jedou. Teď by se hodila nějaká war party mordorská tady odsaď. A oni jdou na mě ty šmejdi. No já je vidím, že jo, teď jdou proti Théodenovi. Tink! Tak nejdou. Ježišmarja, tak ale dělejte něco, zaútočte, ne? Dobře, 123, 189. Kingsguard 10, Rider of Rohan 51, 7, 57, 38. Boha jeho. Je to hnus velebnosti, je to hnus, co si budeme povídat o tom? Pathfinding? Healování? No, další level healování by se hodil. Tak, jaký jsou tady jednotky? White Hand Rider, 90 frajerů vrků. To zní dobře. To zní moc dobře. Tak jdeme. O 70 víc lidí. Tak jo, moji lidi, kolik? 15 lidí. Budeme spawn campovat, nebo alespoň pokusíme se o to. Je nás víc. Moji lidi, zůstaňte vzadu. Nemá smysl útočit. Oni se o to postarají sami. Dáme si něco k snědku, někoho zakousneme.
Haha, šmik, šmik. Tak, kdo to chytne, ten vyhraje. Oh. Pojď, mají rychlejší koníky, to je trošku problém potom pro mě. Vymanévrovat je. To je hodně velký problém. Králíku. Vypadni, vošouchu. Tak si ho budeme zatancovávat. 77 jich uteče stejně. No toto na ten střed. Budeme si muset asi fakt pořídit buď vrka. Tady mohl být trošku rychlejší, ale kterýho vrka? To je ono. Moc na vrka nejsem, to spíš možná by byl lepší asi opravdu. Nějaký ten rychlejší kůň s méně armoru. Bolelo to, viď? To je dobře. Mi skoro připadá, že ty fréři vypadají jak Bregogard. Stejně tohle trefíš. Ten koně je fakt pomalej. Tak, co ty? Máme ještě nějaký hazecí díky? Máme. Výborně. Takže obyčejný lučišník. One shot, OK. No, moc jsme jich zatím nezabili. Pět nepřátel. To je hodně slabý. Hele, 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 hele. Kde jsou ty časy, Profesor of Pandora? 150 kilů, jen to vízdlo. Jo, jo, na to budeme vzpomínat. Tak, utíkejte, utíkejte, pánové. Už utíkají. Další grupa. Ne, neblokuj! Já si budu muset od nich půjčit trošku koníka. Ten frenesl tu jentkou, ten se mi nelíbí. Hele kluci, ale to je kopec no, můj koník není dělaný jako kopec. Každý XP je dobrý. Tak, jak jsme jich dali? 13. Málo. To se na ten 18. level nedostaneme, aby jsme mohli mít tu OP two handku. Čau. Děkuji, že jsi se nechal dobrovolně zabít. Vždycky potěšíme srdíčko. Už to bereš? Já si říkal, že už utíká takhle rychle. To nikdo neviděl, budeme dělat, že se to nikdy nestalo. Blokni, blokni, blokni! Oh! Záda jsou špatný. Utíkáme. Ne, neblokuj! Tak jo, no.
A trošku se stáneme. Jo, tady opravdu už nemáme žádnou posilu, jestli se na to podíváme. Ty vole, 29 mých lidí. Aha, tak všichni moji do útoku. To se jako nepotřebuje. Asi trošku zhebneme. Moje kavalerie do útoku. No tak kluci, pomozte mi, zachraňte mě. Tak, to zvládnete, já vám věřím. Sedmnáct damage, ani nevím, kde se to sebralo, těch 17 damage, ale to nevadí. Tak jo, a dost. A dost. No, co? 0 damage, aspoň že tak. Útěšníci, jsem nad pozici. To je zbytek zdrné. No, fakt budeme potřebovat trošku jakože vylepšit naši jízdní schopnosti. Budeme muset asi tohle koně poslat dosekaný. Jinak to nevidím. Zase se nic nedobilo. Smutné, toho den je pryč, toho den. A ani jídlo není, ale to nevadí. No, teoreticky. Tak, hele. 36, Roherin Kuzer. Zbytek necháme. Tak. Už z vás bude jídlo? Ne. A z tebe bude jídlo? Taky ne. Tak, vy jdete domů, že jo? Accompanying, takže my jdeme do Mordoru, jsme řekli. Pěkně pryč odsáď. Altburg. Hele, nekecej. Že by nakonec to vyšlo. Počkáme. Nemáme co žrát. Gamling. Gamling už se vyhýloval, tak jo. Dvakrát Fang Heavy, Uruguay Pikeman, to víš. Tak ale podíváme se na to, jak to vypadá. Troop 3 a Isengard. Tady máme. Kopinice. Já potřebuju kopiníky. Fighting Uruguay Pikeman. Jo, ale já nechci Berserkra. Jaký je rozdíl mezi Berserkrem a Pikemanem? Takže Berserker má 75 životů. Strength Agilita 20, 20, 20, všechno 20. Má teda helmu plus 25, 8, light armor a ten Pikeman, ten má mail and letter. To je hezký. Tuhentka, pole arma, halberda. A tenhle ten má halberda a píka. 226, 156, thrust swing 38. Crush damage. Já si nechám ty pikemeny. Tak jo, zeptáme se jich, jestli už je můžeme sežrat. Ne, furt je nemůžeme sežrat. Traveling to Isfold. Tak je necháme. Nám jde o to, aby zautočili už. Mordor získal Kerandros. Výborně, sice bez naší pomoci, ale to nevadí. Tak a útok. Výborně, jdeme zničit Altburg. 10 lidí tam je. To potřebujeme. Jak jsme na tom? Jsme připraveni? Já bych řekl, že asi jo. Určitě. Tak jdeme. Altburg bude zničen. Střelci, zůstaňte tady. Zničte bránu. Ty krása. To už mi já ti dostanu. Ach, jo. Si děláš srandu, ne? No! To snad není možný tohleto. Pošlete je na smrt. Lučišníci, blíž.
Smrt všem nepřátel. Tak co pak tady jsou všichni? Jediný vstupní bod. No tak to jo. Halabara, harabara, heavy traumic spear. No tak to mě poser. Dovnitř, dostaňte se dovnitř za každou cenu. Jožišmarja, už jsme schytali šíp. Jo, oni střílí odtamtud. To je hodně hnusné tohle, ale jakmile se dostaneme skrz. Ty pole. Ty kráso. Dobře, trošku naspět. Hle, tak tudy ne, tudy nejdu. To jakože ne. Zpátečka, zpátečka, hodně velká zpátečka. Jako ty šípy trošku jako tady něco o sobě sami říkají. Bejt na téhle straně ne. Jdu na pravou stranu. Puste mi na pravou stranu. Tam to vypadá bezpečnější. Acha ty skryté. Dostaňte se přesně a je to. No. Se zůsekem. Pozor, pozor, fangu. A tady si pravděpodobně zhebnem. Orc X. Co to bylo? Isengard X. Vypadá zbraň, ale... To je ono. Tak mi hlavičku. Tohle se sekera hodí krásně. Rojeren! Pojď, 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 pojď. 48 damage. Statečka, statečka, statečka. Aj! Další hit. Nech to ostatní. Musíme trošku vycouvat, nechat další vlnu. A se zkusí probrat skrz. No, hezký, hezký, hezký. 57, 13 smrtvých ode mě, 144. To posílám HPčka. Píku zahodíme. Sekeru se necháme. Tak pojď si. Šipy už musí mít vypotřebovaný. Jako je to jeden masakr, fakt už jo. Na jednom místě bojilo. Tady je 85, 60, to je 140. 160, 180, no je to vyrovnaný, to je tak jeden na jedno. Shut up. Jsem i shut up. No ale ta levá strana teďka vypadá mnohem lépe, že jo, šípy jim došly. Takže se zkusíme, ten vznesnej smích, to haradu. Jakmile jim dojdou ty elitní bojovníci pěší, tak to bude v pořádku.
ta levá strana, OK. Tak, Tiger Gar, ukaž jim značnou sílu. Já přes ty šipy normálně nevidím. Tenhle frajer utočí na mě, tak já zkusím. Dobro. To je ono, to je ono. Teď se nezajímá o mě, tak to využijeme. Ten jde do mě. A se prvede. Poslední damage, poslední damage, ne, jaký štít tady? Druhá fajka. No tak, Spear, Saber, to ne. Nemůžu nic napikovat, to je blbý. Nevadí, ale už to vypadá na konec. Káček na maso. Hele, 15. Jo, my to přežijeme, my to kurně přežijeme, to je dobrá práce. Tak já jdu pryč. Já nechce by mě nějaký ten šíp trfil. Šaraparap. Šarapka. Bora bora. Uha. Krása. Jaký štít, prosím? Rohan Sword. Tak. Výborně. Tak. Co pak tady máme? Danish Warrior, hele, to je ono. Pojďte ke mně, kluci. Důležitý je, že máme ten část questu splněný, no, hodně lidí je zraněných, to je docela průser, ježišmarja, to je věcí. To potěší, to fakt hodně potěší. Tak jo. Pápa, Alburku, vy asi jdete domů, že jo? Nebo jdete ještě něco zničit? Jak je na tom síla Rohanu? Rohan 2137 a klesá, Gondor 3400. Tak a já půjdu říct klukům Gondoru, že by mohli něco dobít. Maso. Ne maso. Ne? Tak jo. Karavany jsou hezký, no, jako na ten úkol určitě, ale bohužel. Teď ne. No mě nemají zájem, kde pas jsou naši kluci. Gerandros. Bastard. Tak jo, potřebujeme teda jídlo a zbavit se tady v rychlosti tohohle. 3000 tady mají pointů. 40. Za 5000. Hele, já si tu helmu si koupím. Tower Guard. Tu se asi nic nestane. Šup tam s tím. No vida. To je něco hezkýho. Ha, ha, ha. 760, 480, lepší štít asi tady neseženeme. Tower Shield, no to je všechno pro pěšáky, že jo? To já nepotřebuju, konzumím 5000. Takhle 3600, šup. Skrpy koko. Je to. Tak, to bylo celkem slušný. Hele, náčelníku. Děláš si srandu? Dobře.
Když to seš ty. To je nádhera, tohleto. Black Rook of Paradur. Still working on it. Kdo vede vůbec kampaň tady v Gondoru, jenom abych věděl? Z Gilead. A půjdeme do Zgiliadu se podívat Warehouse. Červivej chleba, 3310. 3310, Stubborn Work. No tak moment, tak se podíváme do Minas Morgulu, tam by třeba mohli mít na výběr. Warehouse, no hele, tady to je 33, speed 29. Fuj, to je ještě pomalejší, já potřebuji něco rychlého, rychlého worga. To tady bohužel nemají. Tak jo, to je trošku průser. Tak se podíváme k těm. K Haradu. Hele, Harad. Hele, Haradrim, patrolling. Gotmok. Gotmok nok. Shrip, co tady máme? Tiger Guard, Chief Naman, Naman, Naman. Gotmok. Víte co? Vy jste na kampani, ok, dobře. Chief Ul Ukari, Karna, Naman. Fuj, tady bylo. Tady máš teda 6 Tiger Guardů s bojem. Tak. Co pa tady máme? Něco se děje Minas Tirith. Recruit your own scouting party. Tak jo, to zní dobře. Podíváme se do Ul-Ulkaru, ale, speciální item. Eagle Bogard. Jenže já nejsem lučišník. Blbý, blbý, kamaráde. Tak, hele, a princátko je tady. Prince Imrahil. Goralgil, Forlorn the Fat. Useful tool of Uber. A zautočí na ně, to víš, že jo. Tak, ty to prohrajou, bych řekl. Počkej, do Haradrim Campu se podíváme. Rezervy. Hrad Chief Camp. Tak, co potřebujete? Supplies. Kerandros, beru. Smithy, Campstash, Harad Barak. Light Infantry, OK, Skirmisher uděláme z toho něco, Harandor Scout, jo, Farharad Champion, OK, a nějaký Tribesman. Tady teďka jdeme kompletně Farharad. A na ten quest potřebujeme... Harandor Rider. Tak jo, Minas Tirith. Oni se zatím budou mlátit, počkej, tak, tady je to ship. OK, speciální item. Tulkary se zjistíme, co to je. Nevím, nemám absolutně páru, o co go, ale to nevadí. Tak, pak to Rask. Tomu řekneme, že jsme failnuli náš úkol. Ano. Je mi jasný, že prostě nemá náladu teďka, když jsme ten úkol řekli, že jsme nesplnili, ale to nevadí. Na tomu zvysoka... Přesně to. Tak, jak to vypadá? Mekneme se na to. 382, no prostě dostanou kotel. Co si budeme povídat? Tak, Harondor Scout. Šup, šup, Tribesman, Warrior, Veteran Warrior, to víš. Urugaj Pekmeny, nic, Fuldmir, Looting. Ty půjdeš na agilitu a štít bysme ti mohli dát. Ano, ano, trošku chytřejší už se štítem bys mohl být. Tak, Harondor Scout. Moment, počkej. Harondor Rider, že jo to bylo? Jasně. Úkol splněn, my mizíme. Tak, kampa vlastně, co dál? Co tady máme dál? Dispel, jo, Kerandros. Dodat jednotky do Kerandros. Výborně, děkujeme ti, dobrá duše, a... Jak jsme na tom sarang pointem? Barad-dûr, Commander of Barad-dûr, čili by to chtělo trošku vylepšit, jo, počkej.
Moranon, nebo co jsme to získali? Ah, tady, Tulrasil. Čili ten meč už můžu nosit. Tak to je hodně. Píku dáme někam jinam. 120. No tak, speed rating je rychlejší. Ale ten rich je taky dobrý. Two hand, one hand, jo. To je škoda, kdyby tohle byl ten meč na zgůla one handka. Tak to by bylo asi trošku už moc OP, bych řekl. Ale to nevadí. Wow, oni to teda prohráli tu bitku. To je super. To potěší. Kluci. Gotmok. Jak posílat celkově. Potřebujeme vidět. Harad 3,5 tisíce. Rune 2000, ty jsou v háji. Umbar 3400. No, tak to není dobrý. Co jdete? Jdete si dívat něco? Nebo kam jdete? Traveling, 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 kam? Kam furt jdete? Stonehelma. Osgiliad. West Osgiliad has been shipped. No, hurá. To vypadá dobře. Se připravíme na obléhání. Losarnách, no výborně, Hornburg je pod útokem, teď se najednou všichni s prominutím po a jdeme do útoku na všech frontách, tak jo. Ironhill je pod útokem. Losarnách. Jestli si nedělají srandu, no tak ty si dělali prdel s prominutím. Osgiliad zatím teda nic. Ale už bychom je mohli sežrat. Hele, jděte do háje, jako, tak dlouho zase nemusíme čekat. Troška jídla, jako, no, zabije nás. A, už jdou do útoku, OK. Takže kolik je jich? 161, 251, dobrý. Západní Osgiliad, Hornburg je pod útokem. No, to by bylo zajímavý. Hele, jdeme jim pomoct, zkusíme, když tak utečeme. 60 Gondor, Watchmen, Footman Gondor, no vyzkoušíme tu tuhentku, to prostě musíme. Tak jo, pánové, jdeme na to. Nazgulský meč pozná krev Gondoru. Kolik nás je? 26, OK, jich taky. Bowman of Pinat Gillin. Ale dobře, v tomhle případě, než se dostaneme na místo určení, tak radši vezmeme štít. No tak. Centr je volnej. To je nádhera. Lučišníci akorát na levé straně na Sniper Houseu, tak ty budou dělat problémy. Nevšímejte si mě, nevšímejte si mě. Do psí prdele! Už se mě všímají. Třináct damage. Šmejdi! Šmejde! Tak to jo. Tohle se mi líbilo. Ježiši Kriste. Tak pojď. Jo. Ha ha ha, 95 damage. Ježišmarja, ne! No tak oběhneme to, nemůžeme to oběhnout. Už!
Ježišmarja. Zara, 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 jako to vypadá dobře. To už není žádný sniper. Centr na levo. Jo, dobrý maso, jo, jo, já. Tak, kluci, zkuste ty snipery vzít. Jít do centru, aby co nejméně střelců nestrefilo. Ty šípy si nevybírají někde, šípy jsou svině. Ty to chtělo trola. Já nechci umřít. Záda, vole. Dobrá práce. O, to jsme vlezli do sniper hnízda. Ik. No, vnitř. Je, pardon, pardon. Ha, tak to ještě, ztráta 20 lidí, OK. Meč není tak úplně špatný. A hele, varia katafrak. Poník. Poníci, tak jo, beru. Je nás fakt málo. Ale to nevadí. West Osgiliath patří Kandu. Tak jo, kluci, je úkol pro to. Supply low grade do Kier Andros, jasně, rescrew. Tak to je. Pafrank Bastard. Tady, počkej! Zatraceně ututaty se. Prada, další rank. A my jdeme do Kier Andros. A pak do Muranonu. Aby byla radost. Tak, tady máte lepší jednotky. Ne, to je přece pohodička. Pohoda jehoda. Barák. Podíváme se. Renegát. Je to zaklínač. Renegát. Co tady dělají Lothlórienští elfové? Se ztratili asi. Tak, další barák. Chtěl by to nějaký... další renegáty. Ano. Výborně. Za hubou. Za tluč hubou musíme zejít. No, tak jsem rád, že trošku jsme s tím siegem dneska pohli. Speciální item, helma. To bude určitě ta nazgulská helma, to víš. Jeden Iron Flash, Prisoner Chalerisma, tomu se říká něco. Plus 50, jsem si měl počkat, no to nevadí. Ale tak někdo aspoň dostane tu helmu. Takže, kluci, moji kluci ušatí. Durgaš, ty nemáš helmu. Fulmir, ty nemáš helmu. Tak co, kdybych ti dal tuhle helmu, budeš vypadat krásně, dovidíš, ale jsi sexy. Co ty skřete? Tobě to asi může být jedno, co máš. Buď rád, že něco nosíš. Píka. Píka je ti na dvě věci. Ach, tak tohle ti nedám. Ale rozumíme si. Tu helmu nesmíme ztratit v žádném případě. Kdybych si měl rozkrájet na cimpr campr. 4 jednotky jídla, OK. Hele, jídlo? Není jídlo. Večeře? Tak ne. Dobře, zeptáme se v Kier Andros, jestli nahoru něco nemají. Smithy. Ty blbci sežrali schnilý maso, jo?
Tak jo. No dobře, no, já proti... Pro mě, za mě. Když to chtějí žrát, tak aj to sežerou, že? To mě je bůst. Tak, je něco pod útokem. Železný pas, teda. Hornburg není, Rona taky ne. Kempstaž. 37 speed. Hele, konečně, trošku obrněnej kůň. 135. Easterling Warhorse. Ten se mi líbí, ten se mi líbí. A lepší charge, beru. Kolik má 15 000, to by šlo, trošku něco sem přidáme. Hele, a je to. 4 rank pointy, jo. To není moc. Zklamal si? Jo, počkej. Troop 3, jak to mají kluci? Potřebujeme nějakou silnou kavalérii. Takže variák, Pitfighter, Berserker, to je hezký, ty jednotky. Bondsman, takže ze základní jednotky na Pony Ridera. Z Pony Ridera to vezmeme na... variák veterán Skirmishera, to je oštěpář, že jo? Má štít, má štít. Měl by mít štít. Má štít. Ten taky má štít. Heavy Horseman, Katafrak, z Katafraka. A Lance Katafrak, jasně. OK. Takže barák. Bladebearer, ježišmarja, hele. Nějaký od tohohle, Horsemana, Pony Ridera. A 16 Bondsmanů. 16 Bondzáků si vezmeme. Jo, Bondzáci, tam mohli bychom jim tak říkat, Bondzák. Tak, teď by bylo dobrý, aby jsme se zbavili Losarnachu a Pelargieru. Takže, jak jsme na tom se sílou? Síla 7300, Gondor už je 2800, Erebor Rohan 2000, Železný pas 5500. Ha, drtíme je. Serindoren je opět pod útokem. Vipsnok of Moria, ha, hele. Železný pas, 10 na dobývání železného pasu, tak to tam musím u toho bejt. Edoras je pod útokem. Losarnach je pod útokem. Jděte do háje, Ježíši Kriste, tolik obléhání. Tak co, OK, dáme link. Takže Edoras asi pod útokem nebude. Jasně, ty ho vyklepou totálně jak malý děcko. Ale ten... Ne, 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 ne. Tak, tady. Blade. Veteran Warrior, tady nic, Skirmisher Heavy Horseman, Renegade, Pony Rider. Heavy Horseman, tak, to je ono. Kam zase ty frajeři jdou, pro boha? U všech čertovin. Eastfold je pod útokem. Takže celou tu cestu frajeři chtějí jet až na východ. OK, tak já proti tomu nic nemám. 24 zajaců, wow. To je docela škoda. Teď by se mi ty lidi hodili. No to nevadí. By to chtělo v nějaký bitvě umřít. Ale to asi není zrovna nejlepší nápad. Stoj, stoj, stoj. Vyspole pod útokem, kolipa tam je 301 lidí. Dobře. Jídlo. Výborně, jídlo. Jak jsme na tom? Inventář? Ještě jídlo, ještě jídlo. No, výborně. To by mohlo být cílem. Tak. Morálka je opravdu na vysoké úrovni, což je velice super. Vy na to prdíte, co? To je hezký. Tak, hold nic, no. Tak se hold podíváme na ten Losarnach. To je pra.
Co na to? Hele, víte co, jděte do háje. Jděte totálně, trhněte si pumpičkou. Klej, bude se bojovat, ty vole, jdeme oblehat. Jo, tak to určitě. Katafrak. No nic. Tady se už nic nestane, tyjo. Časově to vychází docela špatně pro mě, takže já se s vámi, dámy a pánové, budu muset rozloučit, ale dobrá zpráva je, že jsme dobili Ker Andros, západní Osgiliad, a Altburg padnul, což je super. Čili teď, nebo respektive v příští epizodě, by to chtělo zase podívat se na nějakou tu, na nějaký ten Sitch. Čili Westfold by mohl možná padnout, možná Hornburg a východ, no východ, jih Gondoru, dalo by se říct. Uvidíme, co naši spojenci vymyslí a pokud nebudou v kampani, tak my zkusíme jim dát nějaký ten rozkaz na nějaký ten Sitch. Snad by to mohlo i vyjít. Takže se máte, dámy a pánové, na co těšit a zase zítra naslyšenou.